V listopadu vyšel na Netflixu Scott Pilgrim Takes Off, anime remake slavného komiksu a filmu Scott Pilgrim proti zbytku světa. Trailery slibovaly velmi věrnou adaptaci původního komiksu, kdy některé scény vyloženě vypadaly jako komiksové stripy. V první části tohle videa se budu věnovat bezspoilerové recenzi a v druhé se podíváme víc do hloubky. Tady je recenze na Scott Pilgrim Takes Off. Přeji pěkný den se Studio Studios, já jsem Aldirus a přemýšlel jsem, co dělá Scotta Pilgrima tak skvělým dílem. Myslím, že na úrovni konceptu je to vlastně úplně skvělá metafora pro život člověka v období mladé dospělosti. Máte za sebou střední školu a vlastně všichni vaši vrstevníci jsou tak trochu někde jinde. Sám Scott je ten typ, který se ještě mentálně zasekl v dětství. Je nesamostatný, dost líný, idealistický a jeho emoční nevyvinutost dobře ilustruje to, že randí se středoškolačkou, protože není připravený na dospělý vztah s dospělou partnerkou. Nicméně jinak je příběh a forma jeho vyprávění kompletně šílená a utržená z řetězu jako Tai Lung z Kung Fu Pandy. Prostě těžko byste hledali bláznivější svět než ten, ve kterém žije Scott Pilgrim. Tam totiž nikdo ale absolutně nepředstírá, že by tam snad něco mělo dávat jakýkoliv smysl. Mně to dost připomíná takový ten daydreaming, denní snění. Někdo do vás v autobuse strčí a ještě vás seřve, že mu stojíte v cestě. Pokud jste jako já, tak se mu dost možná ještě omluvíte a držíte hubu, ale v hlavě si představujete, jak ho sebevědomě vyzvete na souboj, ve kterém ho úžasnými sladěnými akrobatickými údery zmlátíte. Ve světě Scotta Pilgrima si to nepředstavíte, ale prostě se to stane a pro všechny to bude naprosto normální, nepřekvapivá záležitost. Myslím, že na Scottu Pilgrimovi je úžasné to, jak neslazeně kombinuje absolutně uvěřitelné chování a pocity lidí, do kterých se snadno vžijete, s absolutním šílenstvím, které se děje kolem toho. Naprosto si uvědomuji, že tohle se nemusí líbit všem. Scott Pilgrim po vás nechce, abyste se ptali na otázku. Prostě nepoutejte se a šlápněte na plyn a ono se něco stane. Pokud bych měl bez spoileru říct, jestli byste se na to měli podívat, tak vás rozdělím do dvou kategorií. Pokud neznáte komiks nebo film Scott Pilgrim vs. the World, tak to vůbec nevadí, nepotřebujete to. Pokud vás láká to, jak jsem Scotta Pilgrima před chvílí popsal, tak to vyzkoušejte a myslím, že nebudete litovat. Po vizuální stránce vypadá Scott Pilgrim Takes Off skvěle a dubbing, o který se postarali herci z původní filmové adaptace, je také perfektní. Očekávejte kombinaci mezi komedií, akcí a lehkým emocionálním dojákem. Pokud jste viděli původní film nebo četli komiks, tak se můžete těšit na animovanou seriálovou adaptaci, která skutečně je ve grafickém stylu hodně podobném původnímu komiksu. Ačkoliv film Scott Pilgrim vs. the World miluju, tak prostě Scottovi sluší animace. Je tady takový typický anime framerate, kdy animace není vždy plynulá a není tu mnoho mezisnímků, což je něco, co může někoho zarazit, ale za mě se na to kouká vážně nádherně. Design postav je hodně silnou stránkou, stejně tak se mi líbí momenty, kdy scéna plyne hodně pomalu a můžete se vcítit do situace. Prostě je fajn, že ten seriál pořád jenom nespěchá od někud někam jinam, ale že se taky dokáže zastavit. Akční scény jsou hodně zajímavé, jsou dost dlouhý, ale pořád se tam něco děje a tak to podle mě má být. Upozorňuji, že seriál obsahuje nějaké scény, které jsou hodně sexuálně explicitní, samozřejmě tam nic není vidět, je to 14+, v původním díle je taky něco takového, ale tady mi přijde, že je toho přeci jenom víc. Mně osobně to třeba vůbec nevadilo, vždycky to tam bylo citlivě umístěné a přidalo to na přirozenosti postav. Pro fanoušky Scotta Pilgrima mám ale jeden spoiler, který si osobně myslím, že byste měli vědět předtím, než si seriál pustíte. Pokud to slyšet nechcete, tak vypněte tohle video a kašlete na mě, teď máte příležitost. Za mě ale je fajn tohle konkrétně vědět dopředu. Trailer seriálu Scott Pilgrim Takes Off v podstatě lákal na velice věrnou adaptaci komiksu. Kromě odpovídajícího grafického stylu také ukazoval scény, které jakoby vypadly z komiksu. Nicméně není to pravda, nejedná se o adaptaci původního příběhu, ani se nejedná o nějaký prequel nebo navázání, prostě kompletní stejný příběh, akorát se stejnými postavami. Spolunu svoje hodnocení, já jsem si to mega užil. Ale když se stala první věc, která kompletně nabořila přetvářku, že se jedná o adaptaci pomalu 1:1, tak jsem se dost zarazil. Vlastně se mě pak ten seriál musel pomalu získávat zpět, protože jsem se trochu naštval. Měl jsem pocit, že mi bylo slíbeno něco jiného a že jsem byl bejtnut. Takže prostě neočekávajte adaptaci původního příběhu. Ten nový je fakt strašně super a je to kompletně v duchu Scotta Pilgrima, ale není to ani trochu adaptace původního příběhu a podle mě se rozhodně v traileru neměli tvářit, že to tak snad je. Tolik k té části videa, kde jsem se držel se spoilery zpátky. Teď přichází spoilerový freestyle, takže odteď už jen lidi, kterým to nevadí, nebo ti, kteří to už viděli. Ta základní změna oproti předloze je, že Scott Pilgrim v prvním díle umře, nebo aspoň se nám to tak jeví. Velká část příběhu tak stojí na vedlejších postavách a především na Ramoně Flowers. Ovšem, co hodně oceňuji, je, že se nejedná o nějaké pouhé prohození rolí, že by prostě teďkonc měla Ramona porazit ex-partnerky Scotta. Jedná se o úplně jiný příběh, který ale podle mě moc hezky rozvíjí charaktery jednotlivých vedlejších postav, které dostávají místo pod reflektory a může ukázat, že jsou neméně zajímaví. Líbí se mi, jak je příběh do velké míry nelineární, po většinu seriálu není nějak jasný plán, co se bude dít. Na rozdíl od předlohy to není tak, že by Scott musel udělat to a to, aby získal Ramonu. To, že při pátrání po Scottovi Ramona velice často vůbec netuší, co má dělat, je podle mě další skvělá ukázka toho, jak chaoticky probíhá tohle období v lidském životě. Prostě nevíte. Co se týče humoru, tak jsem se fakt hodně bavil a musím říct, že některé bláznivé šířnosti ohledně fungování toho světa, které všichni brali naprosto samozřejmě, byly úplně epický. Ať jde o magickou sílu veganství, nebo třeba vyeskalované osobnosti jednotlivých expartnerů jak Ramony, tak Scotta, byly vážně úžasné. Vizuál cestování časoprostorem a spánkem byl vyloženě nádherný a jak jsem říkal už předtím, moc se mi líbily scény, kde se nikam nespěchalo a mohli jste nasávat atmosféru. Finále seriálu bylo podle mě fajn, ale možná bych řekl, že jsem čekal maličko víc, rozhodně to nemůžu nazvat zklamáním, bylo to pořád fajn, ale jenom jsem možná čekal, že to bude ještě o trošku silnější. Asi po tom všem šíleném, co se v tom seriálu stalo, nebylo zas tak lehký přijít s něčím, co by bylo úplně epickým závěrem, ale jak říkám, jsem s tím spoko, bylo to zábavný a dojemný. Myslím, že dál už bych se hodně opakoval, Scott Pilgrim Takes Off je úžasný seriál, má ale jedno velké ale. Myslím, že nás tvůrci rozhodně neměli bejtit na něco jiného. Tvářit se, že jde o věrnou adaptaci, aby to v prvním díle hodili do koše. To je trochu prostředníček do oka. Zbytečně pak naštvou hromadu lidí, které potom budou muset získávat zpět. V nedávném videu o spoilerech jsem o tomhle vlastně mluvil. Prostě lidi mají rádi nějakou jistotu, že vědí, na co se dívají. Udělat takovýhle twist by bylo podle mě 100% OK, kdyby se nejednalo o adaptaci a kdyby lidé očekávali něco jiného. Kdyby se jednalo o nový příběh, tak je to samozřejmě maximálně v pohodě. Svou úžasností si mě ten seriál velice rychle získal zpět. Ovšem musím říct, že naprosto chápu ty, kteří to prostě potom vypnuli. Protože se to netýká toho seriálu samotného, ale jeho marketingu, tak tohle drama nebudu zohledňovat v hodnocení. Na Aldimetru dávám seriál Scott Pilgrim Takes Off plných 10 z 10. Vůbec se toho nebojím a za svým hodnocením si stojím. Je to prostě krásný seriál, plný skvělého humoru a příjemných okamžiků. Doporučuju to všem, ale jsem si jistý, že to není pro každého. Pro dnešek to bude vše. Já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanále jako třeba Ondřej Novák na 5. úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Lakatoš, Aronax, Matěj Rilich, Kapsaran42, Olaf Katem a Total Random Human, kteří nás podporují 4. úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Odkazy na všechno možné a nemožné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.